A víme aspoň, jak to teda vypadá? To nevíme. Akorát víme, že budeme mít strašně moc věcí a podle toho ji poznáme. A strejdo, ani si nám nepovedal, ako si požiadal Katku o ruku. No. Bolo to romantické. To já nevím, asi jo. Já akorát vím, že když řekla ano, tak jsem byl strašně šťastný. Protože bez nich bych byl fakt už doopravdicky a navždycky ztracený. Akože bys si nevěděl, kde jsi? Jo, přesně tak. No tak povedz, jako jsi to teda urobil? Tyjo, to bylo v Mexiku. A my jsme se jeli podívat na motýly, kterým se říká monarchové. A oni přiletí až z Aljašky na jedno místo vysoko v horách. Jenomže se tam nedostanete jinak než na koni, jo. To je takovýhle krpál. A já jsem seděl na koni poprvé. A fakt jsem se teda jako dost bál. A styděl jsem se za to, že se bojím. A Katka to nějak vycítila. A v jeden okamžik se na mě podívala, usmála se a řekla, žáků, neboj, spolu to určitě zvládneme. A? No, a zvládli jsme to. A vyjeli jsme nahoru, na takovou náhorní plošinu. A ocitli jsme se normálně v pohádce, protože kolem nás lítalo miliony motýlů. A tam jsem zašeptal Katce do ucha, Katko, už mě nikdy neopouštěj a vezmi si mě. Máš mé srdce, dokonce našich životů, k dispozici. A ona řekla ano. Ne, ona se strašně smála, protože si myslela, že si dělám srandu. Ale já si mi řekl, že to myslím naprosto vážně. A vtedy povedala ano? Ne, řekla, že když se vrátíme zase zpátky dolů, z toho kopce živí, takže mi dá jasnou odpověď. A? A keďže obaja žijú, tak povedala áno.